kdy jsem napsal svoji první knížku, jmenuje se Legendy a A zpětná vazba, která se mi dostala zpátky, bylo, Charlie, to je opravdu velmi špatná slohová práce. A já jsem měl dvě možnosti. Ta první je, že se vzdám, že řeknu, jo, tak nemůžu psát knihy, tak nic, kašlu na to. A ta druhá byla, takhle já to přece nemůžu nechat, to, to prostě nejde. Já jsem si zvolil tu druhou možnost. A potom jsem každý den, když jsem se vrátil z práce, večer, tak jsem tři hodiny, psal a přepisoval tu knihu. A zpětná vazba a reakce byla úplně jiná. Byla nadšená. Lidi tu knihu milovali, bavilo je to. Takže jsem prostě vytrval a stálo to za to. Nevzdávejte se příliš brzy. Vzdát se totiž můžete kdykoliv. Teď je možná na čase prostě udělat jenom další krok. A pak se uvidí.